Lékařská fakulta Univerzity Karlovy v Hradci Králové oslavila 70. výročí založení slavnostním večerem v sále Hradecké filharmonie. Za dobu existence fakulty absolvovali vysokoškolské studium stovky studentů nejen z Česka. Za 70 let jsme v podstatě dělali nějaký součet, jsou to asi 5 000 studentů, jo, který dokončili, ale dá se to spočítat přesně, protože my jsme k tomuhle výročí vydali almanách sborník, ve kterým jsou uvedeny všechny základní údaje. Všichni absolventi kontrolovaný jméno po jméně, v kterém roce promovali. V rámci večera bylo také oceněno několik významných osobností pamětními medailemi lékařské fakulty. Mezi nimi i profesor Rudolf Malec za zásluhy o rozvoj lékařské fakulty a celoživotní pedagogickou a odbornou činnost v neurochirurgii. Já jsem nastupoval na studium v 45. roce hned při začátku fakulty, takže jsem tady dneska nejstarší, jednak věkem a jednak i tím účastí na studiu. Zpestřením slavnostního večera byl i recital mezzosopranistky Andrei Tegel-Kalivodové. Řada významných osobností během akce vzpomínala na studium na Hradecké lékařské fakultě. Já musím říct, že to jsou skutečně nostalgické vzpomínky. Já jsem zahájil studia někdy v roce 1982 a to, co mi ta škola dala, to je nepochybně schopnost se učit, protože já jsem přišel z gymnázia, kdy ta schopnost není úplně dobře vyvedená, a když na nás hodili první dvě kosti, to byla lopatka a klíční kost, tak nás to vyděsilo a první měsíc jsme se učili jenom ty dvě kosti, takže to jsou zkušenosti, které člověk nezapomene. Já bych jí popřál, aby byla tak kvalitní vysokou školou, jako je teď, jak se jí to dařilo doposavat, a což si myslím, že jí nemine a doufám, že to tak bude. A co bych já, když vzpomenu na svoje studia, tak obecně to jsou nejkrásnější roky života. Slavnostní večer byl pouze jednou z akcí, kterou si Lékařská fakulta v letošním roce připomíná 70. výročí od svého založení.